Vítejte na utajované, no prostě dnes tu máme knížku. Podtitul Astronomy on your computer. Přičemž your computer se myslí Apple II nebo Exidy Sorcerer. Uvedené programy se samozřejmě dají použít i na TRS-80, PETu nebo Atari. Pokud totiž potřebujete zjistit efeméridy, časy východu nebo západu těles sluneční soustavy nebo aktuální postavení měsíců Jupitera, můžete použít astronomické algoritmy, moderní programy anebo sáhnout po knížce Celestial Basic, přičemž tím Basic se myslí jazyk, jemuž Francouzi říkají bazík, a ostrovani Basic. U každého programku najdete screenshoty, jak by měl vypadat na obrazovce vašeho Sorcerera nebo na obrazovce vašeho Apple II. A to není obrazovka vašeho Apple II, obrazovka vašeho Apple II bude vypadat takto nebo takto. Snad se budete divit, snad s tím budete nesouhlasit, ale knížka z roku 1983 se dočkala reedice roku 1985, tedy v době, kdy na světě už řádil Macintosh, používalo se IBM PC, na scénu vstupovalo Atari ST, prostě počítače trochu jiného charakteru. Přesto byl o programy z knížky stále zájem. Nejsme ovšem v socialistickém Československu. Neopisujeme programy z ABC mladých techniků a přírodovědců. Tady, soudruzi, panuje kapitalismus a abychom to nemuseli opisovat, tak nám vydavatel rovnou dodá disketu, kde máme programy nahrané, abychom je opisovat nemuseli. Zapněmeš tedy náš Exidy Sorcerer nebo Apple II a pohleďmeš, jak budou programy běhat. Většina programů využívá kvůli snazší přenositelnosti textový výstup, i když některé používají i grafiku. Programy máme rozdělené do tří skupin. Jedny se týkají převodu času, druhé se týkají měsíciho východu, západu, fází, aktuální polohy a podobně. A třetí se týkají planet a jejich měsíců. Nyní nás bude zajímat aktuální postavení měsíců Jupitera. Aktuální rok je 2021, prosinec je 29. Jsme normálně v naší české středoevropské časové zóně, nemáme letní čas. A chceme vidět, jak to bude vypadat večer při západu slunce v 16 hodin. A rovnou se podíváme na následujících 5 hodin od 16. hodiny 17, 18, 19, jak to bude vypadat po jednotlivých hodinách. A jdeme počítat. Vidíme, že během těch 5 hodin se pohne Kalisto, pohne se samozřejmě trochu i Evropa, pohne se jo, popoleze trochu i Ganymedes. Zajímavé je, že zrovna ten den všechny měsíce se budou nacházet na stejnou stranu od Jupiteru. Druhá strana od planety bude měsíců prostá. Kdyby nebylo takhle mezi svátky zamračeno, bylo by možné se na ten Jupiter doopravdy podívat. Tak se na ty čtyři galilejské měsíce podívejme. Pokud nahlédnete do učebnice astronomických algoritmů,
Jako první, na co narazíte, bude převod aktuálního data na juliánský kalendář, který netrpí přestupnými dny a podobnými zmatečnými věcmi. Na to existuje v knize samostatný program na převod dat, takže se vlastně stane pod programem programu pro hledání aktuální polohy měsíců. Vypočítají se polohy, respektive zdánlivá vzdálenost od Jupitera pro každý měsíc a pak už se to jenom jednoduše vytiskne takhle do grafu. Samozřejmě, pokud to budeme přepisovat třeba pro Sinclair QL, tak si můžeme udělat krásnou grafiku v těch 8 QL-kovských barvách. Klidně. On ten Jupiter, když je na obloze a není zataženo, tak ho vidím na první pohled. Ale co takový Uran, planeta okem neviditelná? Musíme se podívat, kde se nachází. Máme rok 2021, stále 12. měsíc, pořád je 29. a dáme si druhou polovinu dne. Stačí nám aktuální poloha a chceme tedy polohu Uranu. Vidíme, že Uran je na necelých 3 hodinách nějakých necelých 15 stupňů. Nachází se v souhvězdí Berana, což by nám mělo potvrdit zobrazení pohledu na jižní obzor v grafickém režimu. A nechali jsme si vykreslit jak hvězdnou oblohu, tak postavení těle sluneční soustavy a tady máme ten hledaný Uran. Tady máme Jupiter a Saturn. Můžeme se ještě podívat na astronomické programy, kterými bylo postiženo Apple 2 GS. Astronomer GS. Toto je soubor utilit, pomenovaný Astronomer GS z nějakého důvodu. Soubor utilit GS Astronomer nám právě spočítal tu dnešní polohu Uranu krátce po západu slunce v 17 hodin. Vidíme, že opravdu na necelých 3 hodinách, necelých 15 stupních. Tady máme ty naše jupiterovské měsíce. Můžeme se podívat, který je který. A můžeme se podívat klidně i jak se budou pohybovat v čase. Vidíme, že opravdu v těch 16 hodin se dostaly všechny měsíce na stejnou stranu Jupiteru. Takže náš programek v Basicu měl pravdu. Tady pak vidíme postavení pro jednotlivé dny 28. To předcházelo tomu 29. Takže opravdu by se toho 29. měli všechny měsíce dostat na stejnou stranu Jupitera. Je to fantastické, ale Basic prostě měl pravdu. No ale dneska to vypadá, že mezery mezi mraky jaksi nebudou, takže na Jupiter se nepodíváme. Když na oblohu nevidím, mohu použít moderních webových nástrojů. Vidím, že opravdu jsou měsíce soustředěny na jedné straně. A když budu posouvat hodinu po hodině, odpovídá to
výpočtům z BASICu.